Já jsem říkal, že je to na stará kolena milostná zápletka, ale vlastně to během zkoušení vnímám pořád míň jako milostnou záležitost, ale vnímám to jako velkou, řekněme, psychoterapeutickou cestu, kterou on podstoupí, protože jemu to otvírá životní možnosti. On překonává, autisti to vůbec mají, o překonávání hranic, který před ně staví okolní svět. A tím ta hra začíná, že potřebuje překonat hranici a naučit se jeden společenský tanec, ale on se naučí mnohem víc. On se naučí nebát se vztahu, nebát se doteku, nebát se něco udělat jakoby samostatně, překračovat svoji bublinu, protože oni se uzavírají do bubliny, která jim skýtá pocit bezpečí. A jakmile jim někdo tu bublinu bourá, tak oni jsou nesvý nešťastní. A to, co by se dalo nazvat milostnou zápletkou, tak je vlastně velký bourání bubliny.